individuálních chybách jako jsme prohráli. No. Nemám k tomu co říct. A ten, kdo neviděl, tak asi tomu to ani nemůžu ani vyprávět, protože tomu neuvěří, protože opravdu skutečně tak obrovské množství šancí, kterými jsme nedali, ale tutových šancí, které jsme fakt nedali, nás to dostávalo pořád níž a níž a pak prostě jsme udělali opravdu 2-3 hrubé chyby, které byly potrestané nájezdem 2-1 a musím uznat sílu soupeře, bravurně tuto situaci zvládl a v podstatě ze všech těchto situací nám dal gol a tam už v podstatě, už, jak říkám, no, ty šance, co jsme neproměnili, nás tak srazily dolů během toho utkání, že v podstatě nedalo se s tím nějak nic dělat. Hokej se hraje na góly a dneska těch soupeřích dal 5, my jenom 3, takže asi takhle bych to zhodnotil.